Takovou životní periodu, jako byl tenhle ten týden, už v životě nezažiju. Dala jsem za tvůj pohřeb 10 klacků. 4 Ačka, Františku. To je okamžitej vyhazov. Jsi nevšiml, že má černou zástěru? A já myslím, že tu zástěru nosí Gabča kvůli tomu, že je černý. To se nezasněje. Tak ty si z toho taky všim. Promiň, Tondo, ale tak toho se nedá nevšimnout. Hele, Aleši, nedělá ti špatně sluníčko? Proč? No, jestli tam máš ještě nějakou dovolenou. Gejzo, dejchni na mě. Ne, fakt. Karel říkal, že tady je nějaký duch. Tak proč by to nemohl být Franta, ne? Žatec! Ferdinand Bachtě! Jaterní skvrny, to nás čeká všechny, hoši. Esmeralda Totová. Naše nová signalistka a tohle je Petr Dvořák, náš starý výpravčí. Mimochodem, že sklo sklem nejde prorazit. Jestli to spočívá v té průhlednosti. Karle, to už opravdu přeháníš. Ať počítám. Jak počítám, Karle? Tvoje dítě to nemůže být. Co jsi jinak kecala? Jsme si jenom potykali. Uplavej ty make-up. Nechci to zakřiknout, ale vypadá to, že teďka na léto se to všechno tak nějak vyjasňuje. Myslím, kdo s kým a tak.